vámi, já vás mezi námi pěkně vítám, pane, vítám, co tu chcete, jinam jděte, my se, pane, omlouváme, my tu máme módní přehlídku jen pro ženské, je to od vás nespolečenské, tak už rychle vypadněte, děkujeme, litujeme, jděte, ale trochu dále, hledáte tu asi hlavní sál, ten, co probíhá tam velký bál, takže, pane, na viděnou tedy, milé dámy, konečně jsme sami první manekýna, Parešová hrina, může klidně být, převede vám naraz bungl, nový podvazkový pás, novou podprsenku, dovezenou zvenku, muž by asi řekl si, že je trochu sexy. Co tu zase, kruci, děláte vy, kruci, tady není žádný váš. Tedy, milé dámy, na to škudem sami manekýna, druhá paní Eva Tuhá, košilková kratší, je to pro ty mladší, barva modrobílá, kvalita IA. Punčochy jsou české, ale velmi hezké, vyvážíme my je také do Anglie. Vypadněte, mistře, ale pěkně, mistře, už toho mám věru dost. Víte, dámy, mám už zlost, mám to vůbec hergot. Za potřebí správné dveře mývaj klíč. O světový dům není žádný průvodňák. Vy v tom triku držte kliku, manekínko, paní Inko, župan, schoďte rychle, pojďte, její módní prádlo spodní je spíš inu, jen na zimu košilka je vypasovaná, ale není vypasovaná. Šila si jí paní Inka, noční model víla, přivádí vám míla, přes láku je vidět, nemusíte stydět. Proč ma paní v triku nedržela kliku, už sem čumí zase chlap? Takhle už to nejde, každou chvíli vejde někdo k nám kruší, co pak se to sluší, u dveří mi vzádu velkou barikádu, uděláme z živí a to hned. Ano, dobře, holky, ještě tyhle stolky vydržet to musí, až to teďka zkusí. Stěžovat si budu k řediteli, budu zatrhnout.